Mami, mám hlad, co je dneska k večeři? Ježiši, ty máš furt hlad? Tady máš toasty. Mami, co je dneska k večeři? Tak jakou si dneska dáš pizzu? Mami, já nechci pizzu. Dal bych si steak. Jak chceš. Mami, nemůžu si koupit nový boty? Nový boty? Kolik chceš? Mami, a nemohl bych taky dostat nový boty? Já je mám taky starý. Ne. Vem si tátovej, ten má hodně. Mami, dneska mi šikanoval ve škole jeden starší kluk. Cože? Jak vypadá? Počkej, mami, ukážu ti jeho Insta, jo? Hej, Filipe! No, mami? Šikanoval tvýho bráchu, běž mu dát do držky. Jinak žádný kapesný. Ty vole, dostal jsem 5, co řeknou mámě. No, čus, Tondo, nepůjdem dneska do kina. OK, za 5 minut jsem tam. Surprise, motherfucker. Au! Ježiši, Adámku, není ti nic? Ne, ne, jsem... Ohodě. Do p***le. Čemu máš ty oči? Ty vole, kde je to moje nové tričko? Myslíš tohle? Já se to půjčím na kámošovu oslavu, jo? Ty zmrde! Nebo chceš, aby jsem řekl mámě, že se dostal další 5? Ale lidi, mít sourozence nejsou jen nevýhody. Když máte sourozence, tak si máte vždycky s kým popovídat, si s kým hrát. A sourozenecká láska je asi ta nejkrásnější láska. Mami, brácha zase natáčí a neučí se.